Čau, já jsem Steak a vítám vás u novýho videa. V nedávné době jsem ještě točil takovou sérii otázky, které nemají správnou odpověď. Konkrétně 3 roky? Aha, oprava, tak ještě jednou. Tuhletu sérii jsem točil v dávných dobách, kdy ještě antičtí bohové byli malicherní a krutí a stíhali lidstvo útrapami. No a šlo tam vlastně o to, že jakkoliv jste odpověděli, tak to vlastně nikdy nebylo špatně. A teďka si to vezmeme z druhé strany, protože jsem si pro vás připravil otázky, na který lidstvo už sakra dlouho hledá odpověď. Takže si jdeme trošku zafilozofovat a pokud vás při tomhle videu napadnou taky nějaký otázky, na který lidstvo hledá odpovědi už mnoho generací, určitě je napište do komentářů a my jdeme na to. Jaký je vlastně smysl života? Proč nemáme nehty radši na bříškách prstů, když by se nám tak líp hrálo na strunný nástroje nebo škrábalo na hlavě? Evoluce. Existuje něco jako předurčení nebo osud? Proč je znovu ohřívaný kafe vždycky hnusný? Má každý na světě někde v okolí předurčenou svou osudovou lásku? Proč Moraváci nedávají do bramborového salátu majonézu? Když si v restauraci objednáte polívku, tak jak někdo sakra může dát ty výborný opečený chlebový krutony dovnitř do té polívky místo toho, aby je dal vedle na talířek? Vždyť se rozmočej! Rodí se každý s nějakým posláním? Jak může někomu chutnat teplej rum? Je něco po smrti? Znova se narodíte nebo budete donekonečna v prázdnotě? Když na kočku přiděláte namazaný chleba a pustíte ji z výšky na zem, bude donekonečna rotovat 20 cm nad podlahou? Existuje Bůh? A pokud jo, je to právě on, kdo krade fusekle z pračky? Je morálka univerzální nebo se odvíjí od dané kultury? Zmizeli všichni finalisté Superstar tam, kam mizejí všechny gumičky do vlasů? Máme ještě šanci zastavit globální oteplování? Proč jsou všechny písmena na klávesnici poskládaný tak, jak jsou poskládaný? Jsme ve vesmíru sami? A pokud ne, mohl by se Jakub Kohák vrátit na svoji rodnou planetu? Dokáže-li moji osobnost úplně proměnit jedna malá pilulka s trochou chemikálí, znamená to, že moje hlava a mé vlastní já je jen sbírka chemických procesů a něco jako duše vůbec neexistuje? Když jsou spolu dva lidi ve vaně, střihnou si, kdo z nich bude sedět na špuntu? Tak jo, já doufám, že jste si se mnou trošku zafilozofovali. Pokud jo, budu moc rád, když hodíte like. Jak jsem říkal, jestli máte nějaký další filozofický pohnutky v hlavě stejně jako já, určitě napište do komentářů. Tady se můžete podívat na další videjka. Tričko mám ze serveru Meatfly, odkaz je v popisku videa a mějte se krásně. Ahoj.